Stíhám to ještě v lednu. Goblin, konečně rozjíždím tohle korejský drama, který má úplně úžasný soundtrack. A vypadá strašně dobře. Jo, těším se, jenom teda mě děsí, že to má hodinu a půlový díly. Je 1. února a už skoro poledne. Já jsem se dneska pořádně vyspala, že jsem spát asi ve 3. A jsem úplně odpočatá, jdu snídat, začíná mi vegetariánský měsíc, což byste asi na snídani se moc nepoznali, protože většinou snídám bez masí věci, minimálně, na snídani dávám si něco s masem. Každopádně začala mi i skrblíkovská challenge, což znamená, že se budu tenhle měsíc snažit utratit co nejméně peněz, prostě ušetřit co nejvíc, utratit co nejméně. To, že tady třeba uvidíte nějaký i fancy věci jako oříšky, že třeba není úplně zase tak jako levný, ale už je máme v domácnosti, takže jako zase mi přijde úplná zbytečnost to nevyužít. Takže se budu snažit využívat toho, co je v domácnosti, utrácet co nejméně, snažit se dělat nějaký levný recepty. A tohle to jsou v podstatě jenom vločky, bílý jogurt, oříšky lískový a banana. Banana onana, protože jsem včera hrála spáda. Takže to si hezky zamíchám, bude to vypadat úplně lahodně, proto jsem to natočila už předtím. Začínáme. Samozřejmě na klině u snídaně Yukina. Je poslední dobou tak nikdy. Furt musí být se mnou. Furt se dožaduje pozornosti. A nemá ráda, když si točím. Nebo máš ráda, když si točím. To není pro tebe, baby. Ale na klině prostě být musím. To je jasný. No jako bydu se nachystám sladkou bramboru, kterou tady máme už bukvě jak dlouho. Chci dělat pečenou, nechci se s tím úplně nějak teďka zabývat, protože nemám na to úplně teďka čas. A viděla jsem různý způsoby, jedni říkali propíchat, dát to na hodinu do toho do trouby, jedni říkali do alobalu, tak jsem to propíchla do alobalu. Spojila jsem ty dvě varianty a uvidíme, jak to dopadne. Snad se to upeče do té hodinky, to bude tak akorát. No jako určitě se to udělalo. Pustilo to i celkem dost vody. A je to teda vařící, jak vidíte. Budu to vydloubat, ještě si k tomu teda udělám nějaké další věci. Já si asi budu muset koupit minutku na vejce, protože ať se snažím, jak se snažím, tak prostě neudělám tekutý vnitřek. Ale už mám teda oběd, rukola, vejce, rajčátka, brambora. A ve vlogu už jsem v poslední třetině, ale trvá to už jako 15:30, jo, takže prostě stříhání vlogů. Ne, že bych do toho nedělal jiné věci, ale trvá to. Trvá to. Tyjo, ale už vím, co mají amici na těch pečených bramborách, protože to je strašně jednoduchý na přípravu. V podstatě jsem to tam zabalila a nechala to tam být hodinu, nemusí se o to člověk starat. Vajíčka v podstatě taky, zbytek jsem pokrájela jenom. A je to jednoduchý a strašně dobrý, hlavně s ním jako s tou solí pepřem, takhle s tím zbytkem jako ňamka. Rychlá, dobrá. 16:32, dostříhaný vlog. Já bych normálně končila v práci, ale dostřihla jsem to. Konec jsem nechala docela rok, protože se mi tam líbilo tačkový hlášky, když byl poloopilej jiného na rozkách, ale předtím to mám docela prostříhaný. Už čekám na grafiku, pak bude render. První věc můžu odstřihnout dneska, teda odstřihnout, odškrtnout. Dneska jsem nějaká frustrovaná, nic se mi nějak moc nedaří, takže si jdu udělat jenom rychlost. Rychlosti miso polívku instantní, takže vlastně jenom tady z toho pytlíku to rozmíchám v horký vodě. Do toho přidám nějaký ty houbičky, nějaký ty wakame řasy a potom Silken tofu v akci, tak doufám, že bude ještě normální kýdl. Uvidíme. A to je tak, to je taková instantní polívka v podstatě. Je, to je cute. To vypadá jak balíček kondomů možná. Nebo žvejkačky, jenom to dá jako žvejkačky, ale to je dobrý, to se mi líbí. Takže si odstřihnu jeden kousek a dám to do mističky a do toho namíchám zbytek, je to fakt rychlý. Já je to dobrý, to tofu až dobře zná. Takže nevím, proč tam je taková slova. Co dobrý. Takže to tam jdu nandat. Vypadá to sice úplně vábně, teď jsem tam ty houby možná je hodila zbytečně moc, ale zase jsem tady sama, tak abych to vůbec chtěla spotřebovat, než se mi to zničí. Takže zítra bude ještě meso, pozejtří bude meso, popozejtří bude meso, ještě žádnou tolik kousků. A dost. Musím si nastavit jenom jeden díl Goblina denně. Protože zaprvé to tady vypadá, jako kdyby v noci dělala nějaký... Pakala jsem jenom, jo, abyste to pochopili. Jsem unavená, spala jsem málo a jeden díl trvá asi hodinu a něco. Sakra, a potřebuji se toho zbavit, takže od teďka jenom jeden večer za odměnu, jinak se té závislosti a binge-watchingu prostě nezbavím. Zapni se, no. Koukejte, v kolik stávám. 3. února 12.37, protože jsem do 5 do rána koukala na Goblina. Taková krásná kolekce čajů, ani se mi to nechce otvírat, ale už bych to ráda vyzkoušela. Jsou to nějaký pyramidky, detox, happy, no happy si dám, sleep. Sleep ne, už tak jsem do sleepy. Použiju na to konvičku, kterou jsem dostala od Vikingy k Vánocům, kterou používám od té doby furt. Konečně si můžu dělat sypaný čaje bez problému. A ještě je hezký. Stejně to musím sundat.
Chci dvě ruce. Tyjo, tak doufám, že to dostojí svýmu vzhledu. Vždycky největší zklamání, když něco vypadá krásně, pak to nechutná tak krásně. Je tam teda zbytečně pastu, ale kde jsem chtěla to? Tady to je to happy? Jo, happy me. Ježiš, to je krásný. Obal mají nádherný, zvládnutý, tak snad to bude dobrý. A můj dnešní plán je mimo jiné i tohle. To jsem provedla včera, vlastně dneska ráno, asi kolem tý pátý, když jsem šla spát, tak jsem to ještě všechno vyházela, abych se už dneska dokopala a opravdu si to přebrala, uklidila, víte jak Marie Kondo všude to teďka lítá. Tak jsem vytřídila základ, nahoře, spodní pravdu to ukázat nebudu, ale jsem hrdá na trička, respektive svršky, protože když jsem to srovnala podle té Marie, tak je to opravdu mnohem přehlednější, minimálně vím co a jak mám za trika a spoustu z nich, který bude prostě jako ve spodu. Který jsem v podstatě nikdy se k ním neprohrabala, protože vždycky si vypere, že jo, tak jsem radši to horní, než abych se hrabala do spodku. Tak teďka aspoň vidím, co tady přesně mám, taky jsem zjistila, že mám spoustu QWERTY triček. Jako fakt strašně moc, tady, v podstatě tohle QWERTY a tak dále, no prostě mám strašnou sbírku QWERTY triček. Mám to přirozdělený jakože na ty klasický, takový ty míň klasický, domácí mekčí svetry, košile. Něco mám v praní, takže to tady nemám úplně všechno. A navíc teda výhodu to má v tom, že na rozdíl od toho, když to skládáte nahoru na sebe, krom toho, že to vidíte, je, že máte vždycky větší vůli tam ještě něco vespat. Na rozdíl od toho, když to takhle stačujete, že jo. Protože potom už vám to nejde úplně zasunout. Takže tady v tom třeba tady s tím už absolutně nepohnu. Takže jako jo, asi se to vyplatilo to přeskládat, no. Přetřídila jsem spoustu spodků, různě tady tepláky, sukně. Kalhoty, něco v praní. Něco jsem i vyhodila. A to je co říct, protože já jsem strašně vázaná na ty věci, všechno si pamatuju, prostě třeba tohle je tričko, co mi přivezla babička, asi když mi bylo 13 let, tak mi to přivezla z Chorvatska. A od té doby ho mám, takže jsem ho nosila jako doma, pak na spaní. Teď ještě stále jsem to nosila na spaní, ale vzhledem k tomu, že už to vypadá takhle, mělo to takového superýho piráta, který se sice brzo opral, ale to mi nevadilo samozřejmě, jakmile se to opralo, tak už to nebylo domácí na spaní, ale v momentě, když už se začala dělat díra, která už zrostla do takového rozměru, tak v podstatě už ani na spaní to není úplně vhodný, no. Takže hold, se loučím po strašně moc letech s tím matrikem. Ale ušila jsem ho fakt. Stejně tak, jako mám tady ty tepláky, který jsem se tolikrát snažila zachraňovat, protože mám, já nevím, ty od základky fakt, že jo, ale už mají takovouhle díru. Ale jsou taky strašně pohodlný, jsou volný, jsou úplně úžasný, milovala jsem je. Ale tuhle tu díru se to momentálně už vznikla, to už nejsem schopná zalátat. Už ta látka prostě nevydrží v tom rozkroku a vydrželo to. V mých 17, to znamená, nechci počítat kolik let, prostě loučím se s teplákama a pohodlostrženýma věcma. Bye bye. Budete mi chybět. Je neděle 12:30 ráno, takže vlastně pondělí 12:30 ráno. A měla bych jít spát, úplně jsem ještě nechce, ale to nějak bude. Něco na mě leze, cítím, že v krku to není úplně v pohodě. Snažím se to nějakou silou vůle překonat, protože mě čeká cesta zítra do Chomutova, kde budu mít rozlučku plus podepsání papíru a uvidíme, jak to všechno dopadne ještě s dalšíma věcma, záležitostma. Trošku jsem z toho nervózní. Jak to všechno dopadne, jestli to bude pohodový den, nebo to bude otravný den. Původně jsem chtěla zůstávat v Chomutově, teda ve Strupčicích jsem chtěla zůstávat, ale úplně mi to nevychází, takže asi to vemu na otočku zase, no. Lístek jsem si nekoupila. Bože, musím ještě koupit lístek. Čas vyrazit, se na to zvedává. Tyjo, můj šuplík s vybavením natočení už se začíná povážlivě plnit, když se na to tak jako kouknu. To jsem ještě v tom dělala docela pořádek teďka, jo, takže to vypadá líp než normálně, ale jako sluchátka, že jo, samozřejmě externí disk, aby se mi tam vyšly všechny bloky, co mám, mikrofon s popfiltrem, nový mikrofon jsem teďka pořizovala kvůli Asia Geeku, ale samozřejmě se mi bude hodit i normálně to tlopák, že jo, potom různý stativy, jeden mám tady na tom, na foťáku, Averka, ta stará, to je už úplně v jiném šuplíku řazeným. K tomu samozřejmě karty, karta do Averky, karta natočení, ovladače, různý kabely, HDMIčko a podobně, různý další propojení. No, a to ještě ani není všechno. Moje nejoblíbenější české jídlo, bramboráky s kyseným zelím samozřejmě a dá se to považovat za relativně levné jídlo. Spotřeba jsem už takový poloměkký brambory skoro, jedno vejce, trocha mouky, mladký, že jo, majoránka, česnek.
Já myslím, že ideální na tady tu challenge. Přišli jsme o 10 minut dřív do restaurace, ale dobrý, usadili nás. Jdeme vyzkoušet poblíž restauraci Plaval, na kterou jsme koukali už poměrně dlouho. A je právě tady teda náramně. Měl by tady mít vegetariánská veganská kuchyně. S takovýmhle výhledem. A dole jsou taky ještě místa na sezení. Wow, tak to je masakrální porce. Tohle to je plevel burger s pečenýma bramborama a nějakým dipem. A David si vedle dal ramen. S bydličkou. S bydličkou, samozřejmě. Snažím se nám tady objednat lístky do Ghibli muzea a není to vůbec prdel, protože už jsem to jednou vyplnila, skoro jsem byla na platbě a samozřejmě počítač, takže to dělám znova. A jenom se podívejte, od 10. což je dneska, začaly vůbec prodeje vstupenek do muzea a vlastně celý březen už je takřka vyprodaný, jo. Tady to je vyprodaný, je prodaný všechny ty křížky, to je vyprodaný. Kde je trojúhelníček, tam je ještě pár zbývajících míst, takže já to beru na 11. protože nebychom museli možná 13. A to je všechno, takže jo, ještě 14. tady jeden termín. No prostě výborný, nevím, proč někdo nechce chodit v těch 16.00, jaký to je problém s tím. Nic, jdu to tam zase nemačkat, než mi to někdo vyprodá, ale ty bláho. A to jenom, to se spouští vždycky jakoby 10. na měsíc dopředu, na stránkách Losnu pro lidi, co musí to dělat ze zahraničí jako já. Jdeme zkoušet novou úpravu brambor, tam je to takhle. Nadrobno, no, tady to není moc vidět, tady tý takhle to nadrobno pokrájel, ale ne až do konce, teď se to bude hodinu péct, je to pojitý směsí másla, česneku, soli a pepře. Jsem zvědavá, jak to bude vypadat za tu hodinku. Ty jo, řekla bych, že dobrý, hlavně tady ty, co byly víc otevřený, vypadá to parádně, tohle je trošku připečený česnek, a k tomu bude dip z rajského protlaku a česneku a máty. I když to měl být libešek, ale dobrý. A jako správná mostečenka bych se měla podívat taky na seriál Most, že jo, takže... Sermote! Ještě nevnímá. Jikisa. Jikisa. Tady... Počkej, dej ten prst pryč, já ji nevábím. D. F. L. M. Sremoto. Nechce si vydloubat nás, normálně. Skrblíkovská challenge pokračuje, tentokrát bramboračka, což je v podstatě strašně jednoduché jídlo, strašně levné jídlo, protože přece jenom tady šampiony by se nekazily, tak jsem je tam použila místo nějaký hub, že jo, máme tady nějakou mrkev, nějaký brambory. Jestli to stálo 20 korun na porci, tak možná i přeháním, jo. Okej, na Valentína je na čase začít nový korejský drama. Navíc, když si platím Netflix, že jo, takže Strong Girl, Bong Soon, jdem na to. A navíc po Gobenovi potřebuji něco jednoduššího, něco lehčího, něco komediálnějšího. Ne tak uplakaný. Ty bláho, já jsem šikovná, jsem si udělala takový pěkný oběd do večeři už v podstatě, ale je to strašně levný, strašně jednoduchý a v podstatě to je špagety s rajčatovým pyré, černýma olivama, česnekem, šalotkou, ok, mohla být cibule, ale já mám tady zrovna šalotku, proto to používám, a trochu oliváče, samozřejmě sůl a bazalka sušená. A dělala jsem asi 3, možná 4 hodiny můj životopis, aby se mi vyšel na stránku, jakože masakr. A myslím si, že se mi povedl. Vyrážím na ples Trubčic a už mám v sobě asi 5 panáků. Tatranskýho, če? První koprovka v životě, při které jsem asistovala, že tam teda přijde kopr, ale dopadlo to náramně, tady se nám dělá vejca. A tady pod tím zároveň další prvotina. A to je knedlík, oh, taky dělám poprvé. Takže dneska česká kuchyně. Oh yeah, koprovka, vypadá to fakt dobře. Super doplněk a úplně se mi zbíhají sliny. To krásně vypadá. Jinak vegetariánský měsíc naprosto v pohodě, tady to je taková lehčí večeře, protože jsem ještě docela plná po obědě. A batát, ten jako oběd měsíce, takhle pečený, výborný. K tomu caciky, protože miluju, hrášek, který miluju, a rajčátka, aby tam prostě barvný jídlo mám radši, takže aby tam trošku bylo víc barvy. Tak jsem právě přišla na řešení mého problému se čtením, že málo čtu a chtěla bych číst víc knížek,
tak začnu číst mangu. Jej, protože teďka stačí jen zabíjet a čte se to strašně rychle. Člověk k tomu sedne a přečte to. To není jako knížka. Jukisko, babinko, prosím tě.